Ahojte lidi, to bude hodně uspokojující video a hlavně se koukejte a poslouchejte, bude to uspokojující. A když se na tohleto koukáte, tak se koukejte až na konec, pak to natočíte, aby to bylo aspoň nějaký sledující od vás. No a dejte like a odběr, když se vám to bude líbit, když ne, tak nic nedejte. A toto video se bude hodně doporučovat, ať máte nějaký sledující, ale se zatím koukejte. Dejte like a odběr, když bude úplně stejné zhlédnutí a úplně stejně like a odběratelů, tak budu moc šťastná, když dosáhneme 100 odběratelů. Udělám takový jedno speciální video, tak se zatím koukejte. Budu se s vámi loučit a čauko mňauko.